speak. Forgewood Wild, sir. Are you scared of me? Because you should be. Okay, so you say you're from the future and an evolutionary descendant of humans. You also say you're a different species. So, which one is it? Are you a descendant of humans or not? Then how do you know English? Answer me. If you don't answer, I'll administer another round of scopolamine until your system collapses. Do you understand? Now, how do you speak English? So you just picked up English, just like that. Because you're so smart, right? Right. So, you said you know the origin of the universe, but you did not provide an explanation. So I ask you again, how was the universe created? Answer the question. Really? But you can't create something out of nothing. So there it is. Only a creator can make something from nothing. Wait, you just contradicted yourself. So? Wait, but you said there is an origin to the universe. There it is. I caught you in a lie. This universe is not existence. It is only a small part of existence. Right, so now you're talking nonsense. Again, how was the universe created so miraculously? This universe is a spontaneous event. So, like, just happened, right? This universe, yes. Life, this world, is one of the consequences of this universe's physical progress. So, are you telling me we're just random? Yes. This universe is meant for to so-called life. How so? Such as? So the universe doesn't care if we live or die. I don't believe that for a second. We're more than just random. As I said,
So, if we're just random, then there's no meaning to the universe. So if there's no meaning in the universe, then what's the point of living? You just contradicted yourself again. No, you can't live a full life. You can't live a life at all. Do you think that meaning is all made up? So, what is meaning? Okay, moving on. You said we humans would die as a species. So, tell me, when does a nuclear war start? Dámy a pánové, na sociálních sítích se nám místy strhla mela kvůli prvnímu videu a proto si dovolím upozornit, že tyto podklady i video samotné může a nemusí být pravda. Pokud tomu nevěříte, je to spíše proto, že tomu věřit nechcete. Nicméně zkuste se více zaměřit na podstatu tohoto videa, nežli na to, zda je ten UFO skutečný, no nebo ne. Nechovejte se jako blázni a zapojte své mozkové závity, no tak. Chtějte tomu porozumět, pochopte, o co tady jde. Třeba se tato videa mají šířit právě protože skutečná jsou. A má nám to třeba předat nějaký vzkaz, nebo nás to před něčím varovat. Ale to už nechám zkrátka na vás. Pochopení a myšlenka z dnešního videa? Celkem by i dávalo smysl, že tito tvorové nejsou mimozemšťané, ale návštěvníci z daleké budoucnosti. Protože spisy, že nás navštěvují, se hromadí celá staletí, že jo? Důkazy a tak. Dnes máme spousty důkazů, že nás navštěvují. Toto video může být i dalším důkazem. A řekněte mi, dámy a pánové, proč by celá ta staletí navštěvovali naší planetu, ne? Kdyby byli oni sami z jiné planety. A přitom nám za celé ty věky ani jedno neublížili. Ani neskoušeli naši planetu kolonizovat. No, nevím. Třeba u lidí to chodí tak, že pokud objevíme nějaké nové místo, no ať je to ostrov, zem, světadíl nebo planeta, jakákoliv díra, i hned z toho těžíme maximum. Nebo i hned to místo chceme kolonizovat. Tak zamyslete se nad tím, sakra. Být na Měsíci či na Marsu podmínky k životu, už by tyto planety lidé dávno kolonizovali. Ale holt se tam dýchat nedá, takže baby, smůla. Jenže tito návštěvníci zde očividně a pravděpodobně zvládají být bez pomocných či dýchacích přístrojů. Ale jak to? Pokud jsou z jiné planety, jak to, že u nás můžou dýchat? Proč nás nevyvraždí? Jako by to třeba lidi i udělali, že jo? Kdyby to bylo naopak, těžko říct, jak by se lidé zachovali. Nebo alespoň, proč nás nekolonizují, nebo aspoň nějakou část naší planety, že se tady nesnaží nějak zabydlet, nebo tak. Vidím to na dvě možnosti, dámy a pánové. Ta první. Buď neexistují a celé je to jeden globální podvrh a výmysl. Stejně jako, no třeba různé druhy víry, že jo, nebo tak, ale nechci tady nic ani nikoho jako nějak napadat. A za druhé, je minimálně obsah těchto videí pravdivý a tito tvorové jsou naši evoluční potomci, kteří nás navštěvují z budoucnosti, aby nás třeba jen zkoumali či naváděli nějakým směrem, tak aby to v budoucnu bylo v prospěch jejich času. Další myšlenka. Jsou letající talíře ve skutečnosti stroje času? Hm? Nebo slouží jenom k létání? A tito tvorové používají bermudské trojúhelníky jako nějaké časoprostorové brány nebo tak něco, díky kterým mohou cestovat. A víte co? Napadá mě milion myšlenek, jak a co může být. Ale pokud byste chtěli jedno video, ve kterém bychom probrali tohle všechno, všechny tyhle teorie a záhady, tak sem hoďte 1000 lajků, no a možná něco vytvoříme. Rozhodně sdílejte, komentujte a tak, ale teď se ještě vrátíme k dnešnímu videu. Co to je skopolamín, neboli ďáblův dech? Droga, oslabující smysly a s drsnými nežádoucími účinky. Prostřednictvím této drogy lze i oběť zhypnotizovat. Může to vyvolat i ospalost, rozmazané vidění, rozšířené žíly a v ústech sucho samozřejmě. V 19. století, kdy se tato droga objevila prvně, se používala k anestezii.
Takže dámy a pánové, já doufám, že se vám dnešní díl, druhá část tohoto rozhovoru s mimozemšťanem, neboli s tvorem, který vznikl z nás a přešel semka z budoucnosti. Doufám, že se vám to líbilo a že to budete nějakým způsobem oceňovat takovým třeba, že to budete sdílet, že to budete komentovat, lajkovat, dáte nám případně i odběr, pokud ho nemáte. A budeme se těšit společně na třetí část. Zatím se mějte krásně. Čau, čau.